Zasazení tónu. Zanechte vzkaz. Když nastoupí špekáček, dostanete na fráček. Ahoj, vytvář Jumbo.cz a hráme hru Kurva Fever a je tu se mnou Metafor. Tak čágo vágo, leštím tágo a hraju hru Kurva Fever. Jsem říkal a hráme ranky, takže snad sám. Tady koukám, co hrajeme a tu jsme zbyli, jenom dva. To se mi nelíbí. To vygumuj. Ne, No, nemáš šanci teď. Tak vidíte, jak jsme velký profíci, hlavně já teda. Ten kokos to vygumuje. Šulin. Jo. Tak doufám, že se vám bude líbit naše intro, dneska jsme ho dělali tady s Metaforem, tak snad se vám bude líbit. Dělali, určitě jsme ho dělali. Dělali jsme ho, ani nevíte, jak dlouho by trvalo, než se to udělal. Skoro Jumbo ho dělal úplně skoro celý sen. No, jsem myslel, že tady chci půjčit, tak jsem ho dělal. Ale změna pohybu, to je moc lákavé pro mě. Já jsem se tady flákal. Jo, to je ten šulík neudělal vůbec nic. Zixel vyhrál, to jsem já, takhle se jmenuji tady na té hře. A jinak jsem Jumbo.cz. To je první, hrám do 30, za výhru máš 3 body, za druhý místo 2. A tak, dál. Já jsem oranžový, jak se mohli. No. A tak jsem skončil. Seberím to. Ty jsi to nechtěl sebrat? Ne. Já mám se zničit bez toho. A to vytočím. Jo. A asi si vyhrál. No fakt. Jo, asi jo, to je ten. No, jde vidět, že hraju s amatérama, protože... Victory. No, Všichni máte 3 body. jako seš ty? No, proto tolik vyhráváme. Jo, proč jsi poslední? Jak můžu být poslední, když jich máme 3? No, jsi tam poslední. Říká se, že poslední přijde to nejlepší. Jak jste si mohli všimnout, změnil jsem si hlášku. Dřív jsem měl svoji pro koleštění chvilku, ale teď mám jinou, jak jste mohli slyšet, tak dobré. Protože se mi líbí. Jako vypadá jak lesní kvítí, proto jsem se vybral. Schválně, jestli uhodnete, z jakého filmu nebo seriálu je. Když uhodnete, z jakého seriálu nebo filmu to je, Tak jste dobrý. dostanete fidorku. Jo. Nebo odběr, jestli jsem skončil. No. Ale mu kousek, kdybych byl hubenej, tak možná ještě no. No, ty jsi tlustil. A myslím si, že to je tak slavná věta. Hlavně, jestli tady z vás někdo hraje fotbal, tak je to docela přesný. Teď jsem vám docela dost napověděl, takže když nastoupí špekáček, dostanete na fráček. Dobře jsem to. A ty změna pohybu za 3, 2, 1, metafore. Ty jsi kokos! Teď já jsem ti to ještě řekl. Proč to dám? Stejně jsi prohrál. Promiň, šéfe. To je jakýho šéfa? To bylo z taktických Budeš důvodů. mi říkat pane Metafor. Pane Otro. Guma! To figumoval. Zablokujeme se tady tu půlku. Figumoval. Pojď, zablokujeme se tady tu půlku. To je dost drsný slovo. To budu používat. Co? On to vygumoval. Vygumoval. Ne, uhni! Ty šulí, ne! Já jsem si chtěl jenom tady tu půlku. Mr. Lowy. Nevidíš, že to bereš se I slovem. nobody. Jak to? Vidíte to? No, Mr. Lowy. Jestli někdo víte, jak se tak na to stavují hacky, tak vás nebude potřebovat. Jak potom všichni hned šli, ne? To je vlasy. Lowy, I
jsme zase jenom my dva, tak vidíte, co to je za lidi za profík. Takže zase vyhraju. No, jako vždycky. Čekejte, já teď ukážu něco epický. No. To je epický teda. Teď jsem málem lek, málem už byl můj. No to nevytočím. Aha. To bylo hezký, vidíte lidi. Tyjo, teď to došla. To jste mohl vygumovat dřív? To tam nebylo. Jak to, že zelený vyhrává? Jo, já mu pomáhám. Změna směru teď! Oni to nečekali, to jsou, že no. Je úplně strašně vždycky, jak se to vrátí zpátky. Uskočíš. Najednou co? A vždycky přišel bych bez tebou. Teretard. Stejně vás můžu. Where is the lowry? Když budete chtít, tak si můžete zahrát náno. Ne. To je tak ne, no. Nechtěl jsem vám hát, ale... Dobře, nemůžete. Nemůžete prosím, no takhle jsme rozhodli a tohle... Napřed jsem je zpomalil a potom zrychlil. Wow. Jak to, že to Metafor vytočil? Metafor, to si ty. Jak to, že jsem to vytočil? Nečupu, co jsem byl na vlastní teď. Co to je? Dáme zelenýho. Zelená je teda, o to sebe ne. On je hloupý. No, ne. Oh. Co zkoušíš? Co zkoušíš? Ty šumíne. Já jsem se pak koukal na toho zelenýho. Tykáč. Ale dvakrát jsem to tam projel úplně těsně jako... Já mám tady úplně největší skill z nich, ale prostě nevyhrám. Zelenej, těž se. Dobře, máte se mnou. Teď jsem luxusně rozdrtil zelenýho. On to vygumuje! A to, že je poslední, tak si trošku troufá. On to vygumoval. Fuck. Čupaděj. What the fuck? Tak tenhle tlustýho jsme tady ještě neměli. Protože když nastoupíš, co to bylo za... dostanete na práček. Co to bylo za dychka? Takhle tlustýho nemá ani diktátor. Ani Aladdin, motherfucker. Wow. Proč bys zrychlil? Abych vyhrál, ne? No stejně si až podle mě. Tady oci bych se ještě dostal. To jsme viděli. Teď vyhraju. A nemusím dělat vůbec nic. Koupit. Budu dělat jenom takovýhle šunský čáry, žádný klid. Teď jsem nakreslil těhotnou ženu. Ukáž? S nějakým predátorem, ne? No, tak, cože? Já vidím hlavu, i to těhotný dítě, ale jde ocas, ty. Teď je to buňka, no. Teď je to malý kasner. Takže Káďo, jestli se na náš dívat, tímto tě zdravím. Nebo je to malý Zeman. Ne, to vygumoval. Změna směru, teď. Ne, zrovna jsem si chtěl sebrat rychlost. Ne, ono se to změnilo. Ne. Retard. Ten quest má slow connection. Slow connection. Kdo z koho? Mě nebo Šous? Mě to nebo Šous na až to až. Slow connection. A příště? Cože? A příště? Jak příště? Příště dáme video, co budete chtít. Vyberte si z intra. No. Jaký chcete video na příště. Napište to do komentářů. Ale když mě... Jumbo, mě můj počítač nerozjede ani Counter-Strike. Já vím, my jsme to všechno sfalšovali. Můžeme hrát jenom kurva FIFA, jako fidget a víc vám nabídnout bohužel nemůžeme.
Čau. Tak jsem se zakázal. Už mám natočenýho Lotra pro vás, ale čekám, až se mi to bude chtít sestřílet. No. Kde jsem? Je. Hej, já jsem z někoho zmizel. To nebyl šumnic. Ale bože. O, tak asi uvidíte epické vítězství od Jack. Hlavně to zelený rozdrť. Pekáček. Když pekáček dostanete na fráč. Dobré. Jak to vytočil. Ještě vedu. Ale úplně kolečko. Epický. No. Jo, já nevím, kam jsem minule zmizel. Hej, kvůli tomu zelenému se to buguje strašně. Jo, ale vy. Je to nějaký růst. Co když nastoupíš pekáček, dostanete. No, hlavně, že se zabijí sami, že jo. A když už hrál za sebe. Polska pova. Winner! A už je to zpátky vrátit nešlo. Když nastoupíš pekáček, dostanete na fráček. My to leftli, my to už hrajeme jenom 2. Tak to dohrajem. Tak to dohrajem, no. Tak ty... Bohužel, díky tady těm Němcům jsme nám nenabídli dobrou hru, no ale... Já jdu kličkovat mezi AFK. To udělám jenom já! Jo, asi v tunelu lásky nebo co? Jo, tak jestli z toho vědeš, tak ti budu říkat pantau. Až. Sakra. A problém, že už teď vyhraju. Jestli mě nevyřadí dřív, než se vyřadí tu ty sami. Prohraješ. Vyhraj. Kdo se bere první želvu, zelenou, tak vyhrám. Hele, změna sféru, to nebude. A dvojitej špekáček. Nevíš, hele, zelená. O ne. Já si jedu pro ní. A to neprojedeš. Projedu. Se jsem vyhrál. Ale jsem raz. Damko. Tak. No, Cože? plus 13 penízků. Minus 31. Tak. Když nastoupíš pekáček, dostanete na fráček, loučím se s váma. Já taky. A v příštím videu ahoj. Já taky, ahoj. Vy mám pozdravit. No teď třeba. Ahoj.